Som ho chtěli předjet, bude prostě brzdil, byl pomalu, tak jsme zatrubili, ať uhne, no a v ten moment on prostě dopl na brzdu a malo jsme něho narazili. No, pak tak na světlech jsem prostě za ním doběhl, jakože jsem, jako, že nás nebude vybržovat, že jsem mu prostě praštil do motínka. A pak to ještě přehoval, ještě mi narazil do auta. A vy nemáte u sebe žádný doklady? Nemám. A jak se to událo? Já rozhodla navigace, takže jsme asi jeli po týhle silnici. Jeli jsme, je dvoupodrová, je tady 60, já jsem 60. Ten měl za mnou nalepený úplně na a začal troubit. A když jsem zastavil na křižovatce, tak zastavil ho kus dál, vyběhl z auta, začal mlátit do auta, já jsem se zamknul, že jo. Začal mlátit do auta, až jim mlátil. A pak sedl do auta rychle a pryč. Jo. Za ním začali jsme volat policii. A kde jste zraněn? Asi vodko.